Je tady pan Odvárka? Je to dobrý. Můžeme pokračovat. Dámy a pánové, naším prvním hostem je paní Sisa Sklovská. Dobrý večer, paní Sisa Sklovská, nejen zpěvačka, pěvkyně, ale teďko taky porodkyně, že jo? Vy jste nějaká opáleňoučka? To je moja přirozená farba. V obličeji? Mhm. A i všade na rukách, všimněte si. No ale v obličeji jste taková snědější. To se vám iba zdá. Jo? Mhm. Já jsem takhle snědý asi 14 dní v roce. Já mám takovou dobrou pokožku a veľa lidí mi to je závidí. No to já vám to taky závidím. Já se musím dost před slnkom schovávat, lebo potom by to dopadlo. Jo, takhle závidím vám to odsuť pocuť samozřejmě, ono to nemusí být vždycky výhodný. Ale chtěl jsem se ptat, co vás vedlo k tomu, že jste se stala porodkyní taky? Byla jsem oslovená a je mi velkou cťou být porodkyňou v X-faktore, protože je to světový formát, kde po celom světě v té porotě sedí ľudia, kteří jsou úspěšní, takže to byla velká podsta pro mě. No u nás to tak není někdy, ne? Je to tak, je to tak. Ne, u nás to trošku případě, beru ale různými způsoby, ano, v našich dvou štátoch, že víme o tom. No někdy se tam vezme někdo, že se jsou rádi, že ho sehnali, tak já to nemyslím vás, ale že to není tak zase jako tak důležitý, oni chtějí odborníka taky na něco, ne? Tak to ano, já tam jsem se zpívá, tam, že já jo? Jsem tam hlavně za ten zpěv, za techniku. A jak jste spokojená s tím, jak zpívají ty soutěžící? Jednak jsem spokojná a je proto, že jsme porota, čtyři ľudia, kteří nás dali takto dohromady, kteří jsme si nesmírně padli do oka, velmi si rozumíme. Jsme každý úplně jiný a myslím si, že to je jakože velmi příjemné. No a hneď prvý deň natáčania to išlo celkom dobré a malo to aj spád a celkom to vyzeralo, že sme sa už takto v tejto štvorici niekde stretli predtým. Jo, no tak ono to je pravda, že to je důležitý, jaký má ta porota pocit mezi sebou, ale já jsem o vás někde čet, že vy jste společenský živel, že to sama říkáte. Ano, som, rozhodně som. Že ráda chodíte do společenství. Já jsem velmi společenská, vždy velmi dobré, naladěná, vysmiatá. Vy jste pořád dobře naladěná? Ano, já vždy. Prosím, a pořád dobře naladěná? Vážně, a to může být až porucha, ne? A moji kolegovia i moji priatelia sa ma vždy pýtajú, že ako je to možné, že som stále tak dobrá? No to bych chtěl zeptat, chceli odo mňa kus tej energie. No, to já vy taky. Vy necítite zo mňa? Zatím ne. Tak to je zlé, to je zlé. Já jsem v tomhle takový ohráblo trošku, ale nemě to zaujalo. No tak to je ohromný dar, že máte. A vy pořád máte dobrou náladu? Ano, stále. Prosím vás. Od rána, čo otvorím oči, tak som no tak dobře, to některý lidi mají, že ráno otevřou oči a než si to uvědomějí, tak mají dobrou náladu, ale třeba partner vás nenaštve, manžel někdy. Nie, on je rád, že má vedle seba takovou manželku, no on je rád, která ale vás jestli nenaštve, jako. Já se nedám naštvat. To je vzácný jev, že jste pořád dobře naladěna. A to máte od dětství? Ano, od dětstva. Já jsem sice do 4 rokov nepovedala ani slovo. Nebylo proč asi. Ale vždy jsem byla velmi usmiatá, velmi poslušná, příjemná. No a to prosím vás, to začíná být úplný dobrodružství s váma. A máte nějaké chybky? Tak určitě každý člověk má nějaké chyby. Na co byste tak? To se nehovorí. Ale. No takový malý chybky, takový. Ty jsou někdy i jako sympatický, znáte to? Nepriznám, nepovím. To něco malýho. Ani to malé, ne? Něco malýho. Takovou drobotinu pro uklidnění, jako. Něco tak. Tak, keď už, tak. Například, že velmi rada jem, hlavně v noci. No možná proto máte ráno tak dobrou náladu. Že? Vy chodíte určitě spát hladný, že? A potom jste mrzutý ráno. Ne, já jim ve dne v noci, ale někdy nemám dobrou náladu. A druhá věc je, nejsem tak společenský, určitě ne tak jako vy. Vy vyloženě ráda jdete do společnosti. Ano. A co vás tam tak baví? Já mám ráda lidi. Vy jste odvázaná, že jenom vidíte. Já jsem velmi pozitivně naladěný člověk a rozhodně by som nemohla být introvert. Rozhodně ne. To chápu, ale ne, ale tak jako vy máte jenom radost, že vůbec ty lidi vidíte, je vám dobře v té společné. Ano, já se ráda s lidmi porozprávám. Prostě ľudia ma nabíjají vůbec všeobecně, keď zpívám na koncerte alebo na představení.
Už len tedy som rada medzi ľuďmi. No to je niečo iné, to chápu. Však vy to musíte sám vedieť, no, nie? No to je normálne, som na koncerte, tak som taký rád medzi ľuďmi. Ale ne, to ja chápu pracovne. Ale v tom soukromí práve často tí ľudia, co pracujú s publikem, si zase radi odpočnú a chtiejí mít soukromí. A to vy nejste. Vy by ráda ve spoločnosti. Áno, ja naozaj rada mám tú spoločnosť. No a z hľadiska toho osobního života, tak vy ste po určitých partnerech nakonec zakotvila se svým manželem šťastně, že jo? Ano, velmi šťastně. Velmi šťastně. Co bylo důležité pro vás při takovém rozhodnutí, kterým už je ten pravý? Víte, už jsem robila několik rozhovorů, kde se ma na toto pýtali. Já jsem je nečet. No. Ještě si ani nemohlo, protože ještě nejsou napísané. Já myslím, že jsem nebyl na světě, že řekl. To bylo milé. A pýtali sa ma na to, že prečo som sa vlastne do tej doby ja vôbec nevydala. Ako no, iné, tak, iné moje kolegyne. No, takže, tak ja to beral, takže ste tak dlho si vybírala? Práve, že nie. No. Ono to bolo tak, že mám doma 4 snubné prstene. V podstate. Vy máte 4 snubné prsteny doma? Ale vždy pardon, som... A proč? Ja som vždy cúvla. No, ale že ste nevrátila tie prsteny. Protože ich mám na pamiatku a nikto ich ode mňa ani nechcel na svoj. Jo, je máte na pamiatku. Takže ich mám odložené a naozaj ako dovtedy nepatrím tým ženám, ktoré sú také vydajú chtivé, ktoré by snívali o tom dni, že to je ten šaty a torty a jo, tohle, všetko. Jo, závoj. Áno, takže, ale aj tak tí moji predchádzajúci teda naozaj nebolo to tam, nebolo to také, aby som to urobila a keďže ja necítim, keď to nie je ono, tak to neurobím jednoducho, no. No a potom to prišlo ako blesk z jasného neba. Jo. A je to tu. Je to tu? Je to tu. A drží to? Áno, drží to. No to je krásne. Že? No a prosím vás, vy teda dneska, když kromě dáme stranou porotu, když vystupujete, tak pořád si pěstujete oba žánry, jak si, jako pop music, tak i tu operu? No keby len oba žánry, ja ich spievam niekoľko. A vždy, keď mám... Dva sú málo, ako... Jasné, to je málo. Vždy, keď mám koncert, tak tam vystriedam niekoľko hudobných žánrov. Ne, ale ja myslel, jestli třeba jezdíte ešte po svete, spívať operne a pritom ešte deláte koncerty. No práve to hovorím, že keď robím koncertné vystúpenia, tak no. Je tam zaradených niekoľko hudobných žánrov. A napríklad aj teraz, čo robím, muzikál Mata Hari na Slovensku, ako pôvodný slovenský muzikál, tak... Presne sme tam dali niekoľko hudobných žánrov do tohto muzikálu. Na Slovensku ale tých muzikálov míň než v Česku, že jo? Áno, je tam toho menej, ale... A pri tom Slováci tak dobře spívajú. Ale chvala Bohu, ako už sa to trošku vracia naspäť, lebo naozaj skutočne na Slovensku je veľmi veľa skutočne vynikajúcich umelcov. No, no, ale Slováci sú nadaní na spívaní, vo veľkým počtu. Veľmi. Nemáte z toho pocit ohrožení niekdy? Ja mám rada konkurenciu práve, že mi až dokonca chýba. Pretože to, vám až chybí. To má proste nakopne vždy, hej, to treba mať konkurenciu. Jo, takhle. Vy nemáte rád konkurenciu? Ja mám takových konkurentů, že si nestěžuju. Ve všech oborech. Podľa mňa je to veľmi dôležité. Ve všech oborech. Ale ja nejsem jako vy, ja som človek, ktorý je občas naštvaný, že jo. Spousta vecí mě vôbec nenabíjí. Někdy necítím pozitívnu energii. Mám takový dny celý. Tak ja vám môžem dať školenie potom, keď... Neviem, jestli mne to nalezlo na nervy. Fakt. Ja som inej než vy v tomhle, no. Ja s největší zápas vádím se sebou práve. Mm-hmm. Abych bol takovej pozitívnejší a společenštější a abych měl rád konkurenci. Všetko sa to učím. Pracuju se sebou. Človek sa celý život učí. No, ale ja som z toho tak iri utahaný, až mne to štve. Tak samozrejme, človek je utahaný. Je, taky jste někdy utahaná, ja prosím vás, jste utahaná. Ale treba s tím vědět bojovat. Dobře, no a napríklad, co? Například, kolikrát se mi stalo, že... A kdy jste byla naposled utahaná? Jsem velmi unavená, ale musím jít na javisko, musím jít hrát. Například jsem chorá a keďže já nemám alternáciu, tak tam nie je východisko. Tam prostě si nemůžem dovolit ani ochorieť, ani nič. A keď už se to stane, bohužel nie som stroj, tak já keď prekročím prach na javisko. Ale vy to musíte vedieť, vy to musíte takisto zažívať, že tam do vás
niečo vojde, nejaký ten, ale dobrý démon. Áno, to. Ktorý odrazu ste v inom svete a tam necítite vôbec nič. To jo, ale potom. Tak áno, tak potom je to druhá vec, ale mňa napríklad každé predstavenie alebo každý koncert veľmi nabíja, aj keď som chorá. No to jo, to bez pochyby, ale ja sa ľudia pýtajú, že preboha, ty nie si unavená po takom predstavení, ja hovorím, nie, ja by som šla hrať ešte raz. No, po predstavení ne, to hned bezprostredne potom ne, ale třeba druhý deň. Že jo. Když byste měla mít koncertní turné a jste nemocná, tak třeba utáhnete jeden koncert, dva, ale ne pět. Že jo. Už aj to bylo. A zvládla jsem to. Když už člověk má horečky, anebo... Naštěstí já nemám horučku nikdy. Nemáte nikdy horučku? Ne. A to je zlé. To je zlé. Vy nemáte nikdy horučku? Je vážně, já nemám horučku. Prosím vás, já jsem vůbec netušil, jak se dá žít. No. A víte co, že v mém případě mě je to na škodu? Pretože ja keď raz ochoriem, tak je to dosť vážne a tým, že sa telo nebráni, že tú horúčku nemám. Tak... No pretože to telo je tak pozitívne, že jej vítá tú nemoc. Ale veľmi rýchlo sa vie s ňou popasovať. Vie sa s ňou popasovať? No a hlavne ja. Ja nechcem byť chorá. No ja taky ne. To, ja no. Znám málo lidí, co sú rádi nemocní. Ako, ale je veľa ľudí, ktorí sa opúšťajú pri tej chorobe, hej. Že se opuštěl. Ano, hovorí si, že já jsem taky chorý a teraz já nemůžem to a to a tak. No tady ještě mu je blbě, že jo, no tak... Tak ale třeba se premoct. Já vím, ale víte, jak to pak vypadá. Aha, už je to lepší. A vidíte, že ten člověk je no, troska. No, když mě východisko, musíte to urobiť. No, to děláme všichni, ahoj, no. Lepší se to. A to kto? Já se a všichni, ježiš, ten je zrichtovaný. To já myslím, že ne, ale tak prosím vás, vy jste strašně zvláštní zjevení i v tom, že vy nemáte třeba horečku. No. Vy jste takový koncentrát pozitivních jaksi znaků. Přesně tak. A mně to přijde takový nespravedlivý až. Že vy to máte všechno takový bezva. Já si uvědomuju, co všechno já mám. Třeba, nebo angíny. Máte vůbec jako normální nemoci? Mám, samozřejmě, že mám. Jo, jako když řádí nějaká epidemie, chytnete to? Někdy. Jenom tak slabě, jako. A keď to chytím, tak poriadně. Jo, mm-hmm. No ale bez teploty vy se ano, s tím bez. Pomlátíte ano, zcela chladná. Přesně tak. No a máte... Vy mi neveríte, co? Nevím, chtěl bych vás vidět, jak si... Že bychom měli oba stejný virus a že bychom se na sebe navzájem dívali. Ale chtěl bych mít jistotu, že máme stejný virus. Byl byste velmi překvapený. No mě by to i deprimovalo asi. Že já bych ležel chromy, asi se by skákala. Ale tak by to bylo, to mi verte. A prosím vás, a vy třeba i doma, když máte teda volno, tak jak radostně si ho užíváte? Radostně si sadnem a pozriem si jeden velmi dobrý film, najradšej nějakou detektivku, nějaký thriller. No. Najradšej som, keď samozrejme je doma môj manžel, keď sa vidíme aspoň na chvíľu, pretože on je veľmi vyťažený a keď moje tri mačky si ku mne sadnú. To je vaše úžasná tři pohoda. Mačky? Mm-hmm. Vy máte tři kočičky? Mm-hmm. Tři kočičky máte? Áno, medzinárodnú trojku. Jedného kocúra mám 19-ročného, ktorého som doniesla z útulku z Los Angeles. Trvalo 11 to rok a pol. 19 rokov. On mu je 19? Áno, 19. Čiž to je pozitívny kocúrek? Áno. 19. Ďalší no. Kocúr má rok a 4 mesiace. Pardon, ten se jmenuje jak, ten 19-letej? Ja som ho premenovala s Raskou, pretože to je americké meno, ktoré prečo bude na Slovensku, v Čechách. Tak sa volá Huňa, pretože je veľmi huňatý. Je to ten Huňa. Huňa. Ano. A on ako je ready, taký pořád slyší, vidí. On je v úžasnom zdravotnom stave, perfektnom. A jako myši by honil ještě. No všetko. On je perfektný. A čili Huňovi je 19 a je úplně ready. A je úplně ready, ano, presně. Štělí kočkuje se po bytě. No vyzerá krásně, je to čistý krasavec. Dobře, tak to máme Huňa z Los Angeles, 19, ano. Potom? Ano. Potom mám z internetu z Brazílie kočku, ta má 11 rokov. Ta se volá Lenia. To je hovorca rodiny, generál. Generál. Mhm. Mhm. A tretí je trošku aj maďarského pôvodu, pretože z orechovej potvoni z ulice. A má rok a 4 mesiace. Je to veľký fešák. Veľký fešák. Ktorý naháňa všetky kočky v Bratislave. Všetky kočky v Bratislave? Mm-hmm. Jak to víte? A v okolí. Pretože väčšine nie je doma.
třeba nechce se vrátit. Potom přijde taky s otrhaným uchom, přišel minule, protože to velká konkurence, víte, tam mezi sebou bojují. No tak to kocouři vždycky. Mm. A prosím vás, jak to děláte? Nejsou cítit kočičky? Ne, oni jsou velmi čistotné zvery. No zvíře jo, no ale kocour pak, když zaznačkuje, že jo? Ale oni chodí po vonku. Já měl kocoura, my jsme pak museli vystřihnout kus koberce. Dá se to, dá se to. No ne, ale někdy s kocourem, že jo? No tak to jsou trampoty. To jsou trampoty. Ale já jsem mu chcela trošku dožičit ještě. A vy aby máte... si užil. No bodej, no, proč že... ne, no bodej. A mohla byste se trošku teďko rozespívat tady tak jako... jenom ukázat, jak se rozespíváváte? Já nikdy bez rozespívania nejdem zpívat, protože hlasivky jsou sval, které si můžete tomu velmi ublížit. No já právě se vůbec... Tak jako športovec, gymnastka, keby šla. Ne, já právě se vůbec nemím rozespívat. Aha. Ale a zkusíte to zopakovat po mně? Mhm, no uvidíme. Tak zkusme. Ale... Pardon. Nevím, nebylo to asi ono. Do těch vejšek bych nechodil. Máte být nižší, nižší. Víte to nižší. No. No. No, nie je to zlo. A dáme ještě jiný register. No. No. Ale dalo by se s tím pracovat. Dalo by se s tím pracovat. Sisa Skovská.